dneska 1D. Jestli v tuhle chvíli ještě můžeme udělat krok zpátky, tak za několik málo minut už to nebude možné. Dneska kluci v PZ Cars říznou do Imprezy a vytvoří v jejich blatníkách místo pro nový třídílný kola Workmeister S1. Nebudeme to důležité rozhodnutí nijak zdržovat, protože by hrozilo, že bychom si to mohli rozmyslet, nebo že bych si to já mohl rozmyslet, a to nechci. A v žádném případě to nemám v úmyslu, takže nebudeme na nic čekat a jdeme řezat. Jestli se něčeho nemůžu dočkat, tak je to, až to celý uvidím vlaku v jedné barvě, stát na silnici a hlavně se samozřejmě těším, až se tím projedu.